Dobrý den, přátelé! Je tu druhý letošní monitor, čtvrtek 4. ledna a čtvrtý den roku. Zajímavá věta, není-liž pravda. Ovšem začneme jako obvykle. Vzhledem k tomu, že je 4. ledna, tak mají dnes svátek Diany. Všimněte si, prosím, že toto jméno je doslova zářivé, a zářivá je tak jistě i jeho nositelka. Takže si můžeme říci, že původem svého jména je bohyně mezi ostatními ženami. Diana je ženské křestní jméno, jehož příbuznou alternativou je jméno i Diviana nebo mužské jméno Divius. Původ jména Diana pochází z latiny. Bývá spojován s latinským slovem Divus s významem božská nebo také se slovem Dies ve významu den. Jméno Diana, potažmo také Diviana, tak lze překládat jako božská nebo zářivá či jasná, pokud jako původ budeme brát v úvahu slovo den. Diana byla totiž původně bohyní měsíce a měsíčního světla, a později převzala také vlastnosti řecké bohyně Artemidy a stala se tak bohyní lovu a lesa. Dian má být u nás 3742 a jedná se tak o 108. u nás nejčastější jméno. Spolu s Dianami slaví dnes své jmeniny i další ženy. Vezměme to podle abecedy. Angela, Anděla a Alžběta a pak Blahomila, Blahomíra a Blahoslava. Tak tedy vše nejlepší k dnešnímu svátku, milé dámy. A ještě dodám, že dnes je světový den Brajlova písma. Potom, co jsme se věnovali dnešním oslavencům, přichází na řadu naše malé historické okénko. 4. ledna roku 871 porazili dánští vikingové vojska Vesexu vedená Ethelredem v bitvě u Redingu. V bitvě padl i Ethelwolf z Berkshire. 4. ledna roku 1642 Karel I. společně se čtyřmisty ozbrojenci vtrhl do londýnského parlamentu pozatýkat největší buřiče, kteří ale byli varováni a utekli. 4. ledna roku 1717 vešla v život hákská smlouva mezi francouzsko-britskou koalicí a nizozemím za účelem uchovat výsledky války o dědictví španělské a zabránit pokusům Španělska o obnovení původní říše. A 4. ledna 1762 Velká Británie vyhlásila válku Španělsku, což znamenalo vstup Španělska do sedmileté války. 4. ledna roku 1874 se narodil Josef Suk, hudební skladatel. A 4. ledna 1880 se na Žofíně konal velký koncert při příležitosti 50. výročí Smetanova prvního veřejného vystoupení. Bedřich Smetana zde sám zahrál na klavír a poprvé byly zpívány večerní písně a hrány tábor a blaník z mé vlasti. O 16 let později, v roce 1896, se v pražském Rudolfínu konal první koncert České filharmonie. A 4. ledna 1884 byla v Londýně založena socialistická fabiánská společnost, Jež byla proti Marxovým myšlenkám a revolučnímu nastolení socialismu. 4. ledna roku 1948 Majmár, dříve Burma, nebo také Barma náš premiér by vám to asi vysvětlil lépe vyhlásil nezávislost na Velké Británii. A v roce 2004 vozítko NASA Spirit oficiálně Marx Exploration Rover přistálo úspěšně na Marsu. No a v roce 2010 byla v Dubaji otevřena nejvyšší budova světa, pojmenovaná Burj Khalifa, tedy Khalifova věž, jejíž stavba byla zahájena 6. ledna 2004. Má 163 podlaží a v nejvyšším bodě dosahuje výšky 829 metrů a 80 centimetrů po dostavění drží Burj Khalifa kolem 15 prestižních rekordů, mimo jiné nejvyšší nekotvená stavba, nejvyšší obytná stavba a také nejvyšší mrakodrap. A protože se jedná o stavbu naprosto neobvyklou a protože jsme na konci malého historického okénka, tak se zde na chvilku zastavím. Zajímavostí je, že během výstavby nebyla konečná výška mrakodrapu dlouho přesně známa, protože byla přísně tajena kvůli konkurenci. Podle předběžných odhadů se předpokládala výška asi 808 metrů se 162 podlažími, což uvádí i samotná stavební firma. Projekty na oficiální stránce budovy naznačovaly až 195 podlaží. Podle některých zdrojů se spekulovalo, že výška mrakodrapu mohla být i více než 940 metrů a dokonce i 11 metrů nad 1 kilometr. Na výstavbě mrakodrapu se podílelo zhruba 10 000 lidí z mnoha zemí. Stavební dělníci však pocházeli převážně z Jižní, po případě Jihovýchodní Asie, Ti si opakovaně stěžovali na nízké mzdy a špatné pracovní podmínky. Podle výroků dotázaných pracovníků uvedených anglickým deníkem Guardian v březnu 2006 si tehdy zkušený tesař vydělal 4 libry a 34 pencí, britských samozřejmě, za den a nekvalifikovaný dělník 2 libry a 84 pencí za den. Časté byly také případy pozdní výplaty mest. Někteří zaměstnavatelé také zadržovali pasy svých zaměstnanců až do skončení zaměstnání. Odbory jsou ve Spojených Arabských Emirátech zakázané. 21. března 2006 vypukly na stavbě nepokoje, když nepřijeli autobusy odvážející dělníky na ubytovny. Nespokojení dělníci ničili auta, vybavení kanceláří i stavby podle úředníků Dubajského ministerstva vnitra způsobili škody za zhruba 1 milion amerických dolarů. Další den většina odělníků odmítla nastoupit do zaměstnání, ke stávce se připojili i dělníci pracující na rozšíření mezinárodního letiště Dubaj. Po vyjednávání se dělníci v následujícím dni vrátili do práce tak tím jsme uzavřeli malé historické okénko a po něm tu mám pranostiku pro dnešní den, která zní Svatá Ida ta nepřidá. A když Ida přidala dne, tak já přidám teplotní rekordy pro 4. ledna. O zimě, která panovala v roce 1795, si můžeme nechat zdát. Tehdy naměřili minus 22,6 stupně Celsia, ovšem v roce 1925 bylo 12,9 stupně Celzia, ovšem nad nulou. Tím končí úvod dnešního monitoru a ten se může vydat do vod mediálního prostoru. A hned na začátku se podíváme do Spojených států pomocí komentáře Andreje Markjanova v překladu zvědavce jsou spojené státy supernova? NASA uvádí tuto definici supernovy. Supernova je největší exploze, jakou kdy lidé viděli. Každý výbuch je extrémně jasná, supersilná exploze hvězdy. Poté svou definici upřesňují, což je pro další diskuzi v tomto blogu rozhodující. Jeden typ supernovy je způsoben posledním hurá umírající masivní hvězdy. K tomu dochází, když hvězda o hmotnosti nejméně pětkrát větší než naše slunce zhasne s fantastickým třeskem. Hmotné hvězdy spalují ve svých jádech neboli centech obrovské množství jaderného paliva. Přitom vznikají tuny energie, takže se centrum velmi zahřívá. Teplo vytváří tlak, a tlak, který vzniká při jaderném hoření hvězdy, také brání tomu, aby se hvězda zhroutila. Hvězda je v rovnováze mezi dvěma protichůdnými silami. Gravitace hvězdy se jí snaží tlačit to, co nejmenší a nejtěsnější koule, ale jaderné palivo hořící v jádře hvězdy vytváří silný tlak směrem ven. Tento tlak směrem ven odolává tlaku gravitace směrem dovnitř. Když masivní hvězdě dojde palivo, ochladí se. To způsobí pokles tlaku. Gravitace zvítězí a hvězda se náhle zhroutí. Představte si, že během 15 sekund se zhroutí něco, co má milionkrát větší hmotnost než naše země. Kolaps probíhá tak rychle, že vzniknou obrovské rázové vlny, které způsobí explozivnější části hvězdy. Obvykle po ní zůstane velmi husté jádro a rozpínající se oblak horkého plynu zvaný Mlhovina. Supernova hvězdy asi desetkrát větší než naše Slunce po sobě může zanechat nejhustší objekty ve vesmíru černé díry. Důležitým faktem supernov je jejich stáří. Obvykle se jedná o hmotné hvězdy, které nežijí dlouho, na rozdíl od hvězd, jako je naše. Jejich životnost se počítá na desítky milionů let, což je v čase vesmíru pouhá minuta. Může být tedy tato astrofyzika analogí ke Spojeným státům? Myslím, že je to dokonalá analogie, a zde musím citovat zesnulého George Kinana, který ve svém pozoruhodném díle na konci století z roku 1996 napsal ne všechno, co se v Rusku nazývalo komunismem, bylo špatné a ne všichni, kdo v něj věřili, byli špatní. Dnes je toto přeformulování nejen oprávněné, ale i neodolatelné. Ne všechno, co se ve Spojených státech nazývalo demokrací, bylo špatné. Ani všichni ti, kteří v ní věřili. Já určitě ano. A tady je supernova moment. Navzdory násilnosti procesu, který mladá hvězda prochází před přechodem do supernovy a během této obrovské expoze, která vymaže vše v okruhu mnoha světelných let, jsou to právě supernovy, které jsou doslova zodpovědné za to, že na Zemi existuje život. Při těchto explozích vzniká šílené množství kritických těžkých prvků, které umožňují vznik takových věcí, jako je železo. Naše molekuly, ty, které nás tvoří, jsou doslova hvězdný prach po supernově. A tady se musíme vrátit ke Kinenově přeformulování. Ne všechno, co spojené státy vyráběly, bylo špatné, ani lidé, kteří to vyráběli. Vždy se musíme podívat na širší souvislosti. Příkladů je mnoho. Ať už se někdo snaží tvrdit opak, byly to spojené státy, které, ať už byly jakoli otravné a protivné, byly zemí, nikoli Velká Británie a její Magna Charta, která zakotvila myšlenku demokratického procesu a konstitucionalismu v době, kdy Francie popravovala svou aristokracii a prostáčky v průmyslovém měřítku a gilotiny fungovaly nonstop. Právě v této době předal legendární kapitán, kontraadmirál ruského námořnictva John Paul Jones, kateřině veliké kopii americké ústavy. Jistá troufalost v době absolutismu. Je zřejmé, že dnes, kdy je tzv. americká demokracie terčem vtipů po celém světě a všude se jí vysmívají a chystají se na supernovu, nemůžeme popřít tento fakt amerického vlivu na západní civilizaci a dnes každý chápe, že lidé musí mít možnost volby a jejich hlas musí být slyšen. Právě tento těžký prvek se šířil po celém světě, stejně jako listina práv, která je navzdory americké politické a ideologické dysfunkci vrcholným úspěchem. Nakonec americké ekonomické expanzi a technologickému rozmachu, který poskytla celému světu za poslední století a půl, prostě nelze upřít. Právě americký technologický a průmyslový genius mi umožňuje dělat to, co dělám teď, Sedět před monitory a psát vám tento text. To je také ten zásadní těžký prvek, který nelze popřít. Když Amerika stála za pluhem místo za kulometem, zářila jasně, někdy až oslnivě jasně. Dokonce i americká kultura od Hollywoodu z počátku do konce 90. let přes jazz, rokovou hudbu, živou literaturu a dokonce i některé prvky popkultury byly dobré. Pamatujte, ne všechno bylo špatné ani lidé, kteří tomu věřili. Ale opravdu se Amerika blíží k supernově. Zopakujme si to. Když masivní hvězdě dojde palivo, ochladí se, to způsobí pokles tlaku. Gravitace zvítězí a hvězda se náhle zhroutí. Představte si, že se během 15 sekund zhroutí něco, co má milionkrát větší hmotnost než naše Země. Zhroucení proběhne tak rychle, že vzniknou obrovské rázové vlny, které způsobí explozivnější části hvězdy. Ne všechny supernovy však končí vznikem černé díry. Často z ní zůstane neutronová hvězda nebo dokonce bílý trpaslík, když hvězda nemá dostatek hmoty na to, aby se stala plnohodnotnou supernovou, a místo toho se rozpíná a následně smršťuje, jako by se to mělo stát našemu Slunci přibližně za 4 až 5 miliard let. Jsou tedy spojené státy supernovou, která ohrožuje veškerý život v okolí, nebo jsou pouze ve fázi kontrakce? po níž začne dlouhý proces rozpadu z horkého bílého trpaslíka na chladného, na červenalého černého trpaslíka. Rozhodněte se sami. Ať už je to jakkoliv, rozhodně nemůžeme popřít fakt, že velká hvězda zářila velmi jasně po poměrně krátkou dobu v lidských dějinách, nemluvě o časovém měřítku ve smíru a může trvat poměrně dlouho, než se probereme hromadami faktů, abychom vše uvedli na pravou míru. A nyní se podíváme na druhou stranu zeměkoule do Ruska, odkud nám ve svém komentáři pro vzgliad RU Andrej Rezníkov řekne něco o vlivu předsednictví Ruska v BRICSu. Jak Rusko posílí BRICS v roce 2024? Předsednictví Ruska ve skupině BRICS v roce 2024 posílí vliv této organizace ve světě. Rok 2024 bude pro BRICS významným milníkem. Aliance přizvala hned několik nových zemí. Bude na Moskvě, aby nováčkům pomohla pocítit výhody alternativního mezinárodního formátu KG7. Rusko bude organizaci předsedat pod heslem posílení multilateralismu pro spravedlivý globální vývoj. Jaké další úkoly si Rusko klade a jak hodlá Moskva ovlivnit další vývoj BRICS? Rusko si vyměnilo předsednictví BRICS z Brazílií a povede organizaci v roce 2024. V srpnu 2023 na 15. samitu v jeho Africké republice přijali lídři zemí příslušnou Johannesburskou deklaraci. Združení bylo obohaceno o pět nových zemí, dvě africké země Egypt a Etiopie a tři země Blízkého východu, Irán, Spojené Arabské Emiráty, Saudská Arábie. Souhrný HDP BRICS tak bude činit přibližně 630% světového HDP a na združení připadne přibližně 46% světové populace. Ke vstupu do BRICS byla přizvána také Argentina, která však po nástupu prezidenta Javiera Milí k moci vstup do organizace odmítla. Milí hovořil o své neochotě obchodovat s Čínou a Brazílií, je více nakloněn hospodářskému zbližování s USA a Izraelem. Přibývá však zájemců o členství v alianci. Nedávno to oznámil Pákistán a také Venezuela. A celkem jsou ve frontě BRICS asi čtyři desítky zemí, mezi nimi také Alžírsko, Tunisko a Turecko. Ruský prezident Vladimir Putin ve svém blahopřání novým členům BRICS ujistil všechny své kolegy, že bude pokračovat v úsilí, které jsme s vámi dnes zahájili rozšířit vliv BRICS ve světě. Mám na mysli navázání praktické spolupráce s novými členy organizace a s těmi, kteří budou ve sféře BRICS působit jako outreach s našimi partnery. Kteří tak či onak věnují pozornost spolupráci s naší organizací a chtěli by s námi spolupracovat, řekl prezident během samitu v J. Africké republice. Podle Putina se Rusko nehodlá izolovat. Naopak, budeme rozšiřovat pragmatické, rovnoprávné, vzájemně výhodné a výhradně partnerské vztahy se spřátelnými zeměmi v Eurázii, Africe a Latinské Americe. Mimochodem, ve stejných státech máme mnoho lidí, kteří s námi v Evropě smýšlejí podobně. Elity se chovají jinak, ale vy i já víme, že elity těchto zemí nevždy provádějí politiku zaměřenou na zájmy vlastních národů. To se jim vrátí, řekl prezident. Rusko má v úmyslu uspořádat hlavní summit v Kazani v říjnu 2024, přičemž konkrétní termín bude dohodnut diplomatickou cestou. V červnu by se v hlavním městě Tatarstánu měly konat hry budoucnosti, které jsou unikátním spojením dynamických sportovních disciplín více než 20 s nejpopulárnějšími videohrami a technologickými zařízeními. Celkem je naplánováno asi 200 politických, ekonomických a společenských akcí, hostit je bude více než desítka ruských měst. Například Soči bude v březnu hostit Světový festival mládeže. Jak poznamenal ruský prezident Vladimír Putin, předsednictví se bude konat pod heslem Posílení multilateralismu pro spravedlivý globální rozvoj a bezpečnost. rusko Africké republice rovněž představilo pracovní plány BRICS na rok 2024. Moskva bude věnovat velkou pozornost začlenění nových členů Združení do architektury mnohostranné spolupráce – bude posílena koordinace zahraniční politiky na mezinárodních platformách. Zvláštní důraz bude kladen na posílení role zemí BRICS v mezinárodním měnovém a finančním systému. Moskva hodlá prohloubit dialog a interakci v oblasti kultury, sportu a výměn mládeže. 1. ledna 2024 Putin uvedl, že se Moskva zaměří na posílení koordinace zahraniční politiky členských států, zlepšení energetické a potravinové bezpečnosti, zvýšení role zemí BRICS v mezinárodním měnovém a finančním systému a také v oblasti vědy, špičkových technologií, zdravotnictví, ekologie, kultury a sportu. Odborná veřejnost si od předsednictví Ruska v BRICS, které každým rokem získává na ekonomické a politické váze, hodně slibuje. Podle mnoha ukazatelů má navíc BRICS znatelný náskok před skupinou G7. BRICS je již nyní silnější než G7. Politická a ekonomická role této organizace aktivně roste. BRICS již vážně předstihuje G7, pokud jde o kupní sílu. Evropa nyní nemá vůbec žádnou politickou roli, je ekonomickým obem a politickým trpaslíkem zároveň. V G7 hrají významnou roli pouze USA, zatímco Rusko, Čína a Indie provádějí nezávislou politiku, uvedl Sergej Lunev, profesor katedry orientalistiky Moskevského státního institutu mezinárodních vztahů a doktor historických věd. Podle něj by Rusko mělo především navázat ekonomické vztahy v rámci BRICS. Nejde jen o obchod, to je samozřejmě také významné, ale podívejte se na obchodní vztahy mezi Čínou a Japonském a mezi Čínou a Spojenými státy. Pomáhá to nepřekračovat hranici studené a horké války. Proto potřebujeme hospodářskou pomoc, ekonomické struktury, společné investice, výrobu, jednotnou hospodářskou politiku je přesvědčen Lunev. Hlavní úkoly Ruska v roce 2024 adaptace nových zemí v BRICS, prosazování antiglobalizační agendy a vypracování dokumentů, které v budoucnu umožní vytvoření jednotné banky. Je třeba pokračovat v úsilí o prohloubení vzájemného zúčtování v národních měnách. Možná je také koordinace zemí BRICS v souvislosti s prováděním zahraniční politiky v rámci OSN. Vyjmenoval Pavel Danielin, ředitel Centra pro politickou analýzu a sociální výzkum, docent finanční univerzity při vládě Ruské federace. Rusko se bude podílet na realizaci potenciálu BRICS v nových podmínkách. Organizace se stane téměř dvakrát větší. Musíme úspěšně provést rozšíření diplomatické sladění v novém složení. Zvláště důležité je vyřešit dvojí úkol. Přizpůsobit BRICS rozšíření a sformovat obnovenou agendu, protože nové země přijdou s vlastními představami, prioritami a zájmy, dodává Timofej Bordačev, programový ředitel Valdejského klubu. Moskva se bude zabývat i těmito otázkami, které přináší sám život. Především jde o oblast volného obchodu, udržování ekonomických vazeb a otevřenosti, dedolarizace, vytváření alternativních burz, platebních systémů. Dodal. Bordačov je přesvědčen o schopnosti Ruska vyřešit otázky zvýšení koordinace zahraniční politiky ve formátu BRICS. Pokud se v takto různorodém společenství přijme rozhodnutí o nějaké politické otázce, vyhovuje to skutečně všem a nikdo nikomu nic nevnucuje, dodal. Lune však domnívá, že je třeba poněkud schladit nálady ohledně rozšiřování organizace. Je přesvědčen, že prioritou by mělo být spíše posílení vazeb v rámci BRICS než jejich rozšiřování. Expert připomněl negativní zkušenost Evropské unie, která místo prohlubování spolupráce zvolila expanzi a každý vidí, v co se to zvrhlo. Přílišná expanze BRICS zřejmě povede k oslabení této organizace, dodal. Podle něj by se například Brazílie mohla ukázat jako nespolehlivý partner v rámci BRICS, ale ne kvůli špatnému zacházení s ostatními členskými zeměmi, ale kvůli zvláštnímu chápání svých národních zájmů. Mezi Indií a Čínou rovněž přetrvává řada rozporů. Bordačev naopak rozšíření BRICS všemožně vítá poznamenal, že v posledních 30 letech se EU rozšiřovala absorpcí a čelila problému strávení nových členů. Výchozí situace se zásadně liší. BRICS tento problém nemá, protože organizace si nečiní nárok zasahovat do vnitřních záležitostí svých zemí. Navíc BRICS se nezabývá změnou zahraniční politiky států, jako to dělá například NATO, vysvětlil politolog. Danilin je také přesvědčen, že rozšiřování BRICS je pouze prospěšné, posiluje pozice zemí globálního jihu a Ruska. Země, které se staly členy této organizace, jsou zjevnými zastánci volného obchodu, posilování suverenity a odporu vůči politice sankcí. V současné fázi je proto rozšíření jistě užitečné, domnívá se politolog. Odborníci se shodují, že odmítavý postoj USA BRICS. Bude i nadále sílit, zejména v souvislosti s předsednictvím Ruska. Podle Bordačova USA udělají vše proto, aby během ruského předsednictví BRICS bránili a působili mu potíže. USA již nyní kladou klacky pod nohy a snaží se zasadit úder zájmům BRICS na Blízkém východě, zejména v Egyptě, Saudské Arábii. Pokusy se zasadit úder pozicím BRICS v Argentině. Souhlasí Danilin. Podle Luneva je BRICS pro Washington vážným soupeřem. Již více než 30 let je hlavním úkolem zahraniční politiky USA zabránit vzniku soupeřů. Jestliže dříve byli jejich hlavními soupeři Japonsko a západní Evropa, po vzestupu Číny a nepodajnosti Ruska jsou hlavním konkurentem Spojených států organizace, k nímž patří Moskva a Peking. Zdůraznil Lunev. A následně se vydáme doprostřed mezi ty dvě mocnosti do Evropy. Čas od času do monitoru vkládám polský zdroj, a tak tomu bude i nyní. Dnes je jim myšl Polska, která hned první den roku napsala. Evropa je největším poraženým ve válce na Ukrajině. Rakouský podnikatel a politický komentátor Gerald Markel v deníku Express ostře zhrnul evropskou politiku vůči válce na Ukrajině. Níže je jeho komentář. Co zbylo z Ukrajiny? Všichni jsme prohráli. Ze slavných v uvozovkách evropských hodnot nezbylo nic. Válka na Ukrajině vstupuje do své závěrečné fáze. Rusko tuto válku vyhraje na všech frontách. Vojenské, geopolitické a ekonomické. Jak se mohla stát tato katastrofa, tato historická porážka západu? Odpověď je jednoduchá. Kolektivní západ všude překročil své vlastní meze. Nejenže neodsuzoval používání munice obohacené uranem, kobercové bombardování kazetovou municí a bombardování civilních cílů Ukrajinci, ale dokonce to kategoricky popřel a dokonce akceptoval skutečné nacisty v běžných jednotkách ukrajinské armády a prostě ignorovali jejich zvěrstvo v Mariupolu. Západ ztratil v očích zbytku světa veškerou důvěryhodnost jako morální integritu, protože na jedné straně jsme všechny fámy o ruské straně brali jako fakt, kdo jiný si pamatuje ostřelování trhu, skutečně způsobené ukrajinskými raketami. Na druhou stranu jsme si Ukrajinu idealizovali jako maják svobody a hodnot, jako střed a obránce Evropy, jako vzor evropských hodnot a velebili ji zcela absurdním propagandistickým způsobem. Izolované není Rusko, ale západní Evropa. Rusko není baštouzla a Ukrajina má daleko k zemi evropského typu. Kdybychom byli realističtější a méně pokrytečtí, zbytek světa by nyní nereagoval s takovým opovržením vůči Evropanům, kteří za poslední dva roky pohřbili svou morálku. A tady se dostáváme k druhému geopolitickému selhání. Není to Rusko, jsme to my, kdo je nyní izolován ve světě. Svět nebyl jednotný v odsouzení války na Ukrajině. Válka je tam vnímána taková, jaká je, Tedy zástupná válka mezi Západem a Ruskem na ukrajinské půdě s ohrožením životů ukrajinského lidu. A vzhledem k tomu, že zbytek světa s tím nechce mít nic společného, je hněv zvedlejších škod způsobených jejich vlastním ekonomickým zájmům nezměrný. Nikoho ve zbytku světa nepřekvapuje, že Rusko nedovoluje na to přiblížit se k jeho bezprostřední hranici. Člověk se diví, proč jsme překvapeni a pobouřeni blábolením o nevyprovokovaném útoku. Největší selhání Západu Zbytek světa ani neuvažuje o připojení se k stupidním sankcím proti Rusku. Naopak ekonomická sebevražda Evropy, rána do nohy, kterou Evropa v důsledku tohoto šílenství dostala, otevírá zbytku světa nepředstavitelné možnosti. Indie a Saudská Arábie nakupují ruskou ropu a benzín a prodávají je se ziskem hloupým Evropanům. Během jednoho roku Čína nahradila evropské výrobce automobilů jako dodavatel Ruska trhu se 140 miliony lidí. A tucet velkých zemí se demonstrativně připojilo k alianci BRICS a nyní jsou jasnými spojenci Ruska ekonomicky v BRICS, ale i vojensky. Čína, Indie, Rusko. Ve vojenské alianci Noční můra západu. Abych to schrnul, válka na Ukrajině je největší vojenskou, geopolitickou a ekonomickou porážkou západu za posledních 80 let. Ale nejvíc mě pobouří, že západ v této válce zradil všechny své morální hodnoty. Zabavování majetku ruských soukromých osob je legální, morální a ekonomické šílenství. Evropa se zničila jako bezpečný přístav pro investory z celého světa. Vyloučení ruských sportovců, umělců a vědců je obrovská chyba. Neopodstatněná a neomluvitelná. To vše z nás dělá skutečné poražené této války. Následující informace je z armádního zpravodaje a už z 6. srpna loňského roku – Slyšeli jste nebo četli někde v mainstreamu o tom, že čínské stíhačky Chengdu J-20 jsou rychlejší a obratnější než americké F-35, nemají žádné technické potíže a také jich vzniká více? Nečetli, že jo? Kdyby ano, tak by se nemohla ta válečná štoáčka tak prsit s tím, jak jsou ty její americké hračky skvělé a musíme jí je koupit, i kdyby měla půlka národa chcípnout hlady. Síla čínského letectva rok od roku roste a minimálně počty se může již brzy začít přibližovat největší letecké síle na světě a sice Spojeným státům americkým. A ačkoliv do toho má ještě daleko, zůstává pravdou, že se Číně daří navyšovat výrobu moderních letounů, hlavně pak strojů páté generace Shengdu J20, v překladu Mocný drak. Zcela jistě mu Číňané neříkají Mighty Dragon, jak čteme i u nás. V letošním roce jich může čínský výrobce vyprodukovat dokonce více než kolik bude dokončeno amerických Lockheed Martin F-35 Lightning 2. Ty navíc nejsou určeny pouze pro americké ozbrojené síly. Kvůli potížím výroba F-35 zaostává. Z dostupných informací vychází, že by letos měla společnost Chengdu Aerospace Corporation vyrobit kolem 120 strojů J-20. Oproti tomu Lockheed Martin se naopak potýká s potížemi při zavádění nové modernizace F-35 označované jako TR-3. Při níž letadla dostanou nový software a hardware, což značně vylepší jejich schopnosti. Technické problémy znamenají, že společnost nebude schopná vyrobit 150 plánovaných F-35, ale jenom 100 až 120. Tedy až o 33% méně, v prvním pololetí 23 jich přitom zvládla pouze 50. Ačkoliv bude produkce letounů vyrovnaná, platí, že je 20 Mighty Dragon je určena pouze pro čínské ozbrojené síly. Ty jich přitom mají v současné době k dispozici již více než 200, a jak vidno, jejich počty budou rychle stoupat což je poznat i podle toho, jak často letectvo nasazuje. Naopak z produkce F-35 půjde americkým ozbrojeným silám jen 48 strojů, zbytek je určen pro spojence. A situace údajně nemá být o moc lepší ani v roce 2024. Na druhou stranu je nutné zmínit, F-35 existuje aktuálně zhruba 900, tedy 4,5 krát více než je 20. Papírově se může navíc zdát, že jsou americké stroje slabší než čínské, ačkoliv patří F-35 ke zdaleka nejvyspělejším na světě. J-20 je rychlejší a obratnější a unese i více zbraní, přičemž je větší a dvoumotorové, kdežto americké jednomotorové. Čínské radarově naváděné střely vzduch-vzduch dlouhého dosahu mají také větší dolet než americké. Experti ovšem tvrdí, že F-35 oproti tomu má lepší detekční schopnosti i úroveň Stealth, takže je otázkou, nakolik spolehlivě a kdy dokáže Sheng Du je 20 protivníka jako F-35 zaměřit. Čína má také v blízké době spustit výrobu dalšího letounu páté generace, konkrétně Shenyang FC-31, i když některé kusy by nejspíš měly být určeny k exportu. Existovat má i navíc varianta označovaná jako J-35 pro letadlové lodě. Lockheed Martin naopak uvedl, že by mohl produkci F-35 v budoucnu navýšit na více než 200 letadel ročně. Produkci by ale opět dělil mezi americké letectvo a spojence. USA, Čína i další státy ke všemu intenzivně pracují na strojích šesté generace, které se nejspíše objeví ve 30. letech 21. století. A po čínských mocných dracích je 20 a amerických F35, krátce něco o ruských SU-57. Které se úspěšně osvědčily v boji v zóně severního vojenského okruhu, jak píše americký časopis Military Watch. SU-57 je jediným zástupcem své generace, který se účastnil bojových operací vysoké intenzity. A operace na Ukrajině nezahrnovaly pouze nálety na pozemní cíle, píše se v článku. Je třeba poznamenat, že stíhačky byly použity k vyřazení ukrajinských systémů proti vzdušné obrany a také se účastnili vzdušných soubojů. Boje na Ukrajině výrazně posílili důvěry v tento model stíhačky, vysvětluje autor článku. Zároveň se dodávky stíhacích letounů ruské armádě v příštím roce téměř zdvojnásobí. SU-57 je víceúčelový stíhací letoun páté generace, vyvinutý společností Suchoji je určen k ničení všech typů vzdušných a pozemních cílů. A teď něco málo o šengenském prostoru. Na novinkách čtu, z velké části Balkánu zmizí hranice s EU, konec obav spašování lidí a drog. Rumunsko a Bulharsko leží na hlavních trasách nelegálního obchodu se zbraněmi, drogami a lidmi. Evropská komise ale uvedla, že důkladné šetření prokázalo, že splňují všechny požadavky vstupu do Schengenu, to připomněla nedávno agentura Reuters. Takže tedy nazvěme to brána do Evropy do kořán. Nabízí se otázka, co tím EU vyřešila. Jedině to, že zbraně, drogy a lidi. Se budou do Evropy dostávat legálně? Nebo si snad někdo myslí, že díky Rumunsku a Bulharsku budou teď vnější hranice Schengenu lépe chráněny? Zkrátka a dobře, Evropská unie dělá všechno proto, aby se EU změnila v EMU, Evropskou muslimskou unii. A jen malý dovětek. Víte, jak omezit vloupání? Nezamykejte byty. Před námi je krátký blok komentářů k novoročnímu projevu státního prezidenta. Ten první je od Štěpána Chába. Obracím se na vás, na mladé. Prezident Petr Pavel přečetl něco novoročních slov ze čtecího zařízení, Havlovským, Klauzovským a Zemanovským projevům odzvonil. Tam, kde byla dříve nosná myšlenka a trochu toho retorického koření, je teď jen nudná šeť eurounijní politiky jednotnosti. Nejvypečenější byla prezidentova slova k mladým: Společnost potřebuje vaše nápady, vaši odvahu i vaši aktivitu a schopnost stát si za svým. Mladá generace byla vždy nositelem změny. Proto má cenu, abyste se zajímali o své okolí a snažili se měnit věci k lepšímu, pravil prezident a dodal: Vím, že vaše představa ideálního života a rodiny je jiná než u vašich rodičů, že vidíte v současném světě nespravedlnosti v rozdělení moci i bohatství. Přesto mám pocit, že vaše hodnoty jsou mnohem pevnější, než se kterými jsme do dospělého života vstupovali my. Řekl v prezident, který na přelomu svého dětství a dospělosti studoval na komunistického rozvědčíka. Nemůžu si pomoct, ale právě z těchto slov leze generálova minulosti ještě rozvědčické školy, života jako henis, z dobře zapudrovaného boáku. mládí vpřed. Rudé gardy se musí spojit pod jedním názorem a jedním směrem, nevyčnívat a utloukat tu spůrnou střední a starší generaci která má odžito, a tak na bláboli politickým establishmentem ochočené mladé generace prostě neskočí. Bude berblad, bude ukazovat na nesrovnalosti a bude chtít žít ve společnosti skutečné svobody, ne té domnělé, kterou perfektně vystihl náš premiér Petr Fiala slovy. My musíme chránit za každou cenu a na tom záleží osobně i mě svobodu slova, projevu všechny atributy, které ke svobodné společnosti patří. Na druhé straně lidé mají právo na to, aby informace byly korigovány. Jeho slova medializoval v říjnu 2022 deník. Je to dvojka, ten náš prezident s premiérem. Páčku by si mohli podat a jít si převzít zasloužený řád Josefa Urválka. Jen by mě skutečně osobně zajímalo, kde se bere dle mého zcela milného přesvědčení, že mládí se neomilně šine vstříc mnohem lepší budoucnosti, než jakou jim může zaručit generace jejich rodičů a prarodičů. Mluvíme o ekologickém fanatismu, který často přechází až k hysterickému rasismu, neli rovnou na růžovo lakovanému fašismu, kdy se stoupenci Gréty Turnbergové pevně staví za heslo od řeky až k moři Palestina bude svobodná, který je nepokrytou výzvou ke zničení státu Izrael. Mluvíme o prosazování genderových absurdit a pomatenosti, kdy i dříve inteligentní lidé, ne nutně moudří, ustupují a pro ubrečené výkřiky mladé generace o nejednoznačnosti genderové identity křiví kulturu, jazyk a společnost. Mluvíme o vyřazování knih z veřejných knihoven pro jejich nevhodnost. Mluvíme o přepisování literárních podkladů, aby splňovaly nynější hodnoty Pavlem vzývané mladé generace. Mluvíme o boření soch ve městech a účelovému zapomínání vlastní historie. Mluvíme o pokřivené kultuře politické hyperkorektnosti. Mluvíme o snahách umlčovat za názor. Mluvíme o pouličním lynči. Mluvíme o politice permanentně otevřených dveří, kterou většinově zastávají právě mladí. To jsou ty hodnoty mladé generace, kterou pase politický establishment liberální levice, jež získala pocit, že jen její cesta je správně. Výstupy o neaktivistické mladé generace, za kterou náš prezident stojí, tleskají a bude ji podporovat. Mluvíme o té mladé generaci, která je pod ten permanentním převýchovným politickým tlakem pro mladá telata, kterou jim do vzdělávacích institucí i osnov rýsují nevím kým, ale řádně na vedení generálové Pavlové. Náš prezident přesně za tímhle stojí. Stejně jako komunisté, kteří mysleli na jediné převychovat mládež pro své potřeby vymít jim hlavy udělat z nich předčasně vyspělé soudruhy urválky, malé Pavlíky Morozovovi. Prostě rudá barva se na pozadí generála Pavla vymazat nedá. Jen mě překvapuje to očividné pohrdání stářím, duševní vyspělostí, životní zkušeností, ale co se divit. Vždyť totalitní ideologie vždy šplhá po zádech mladých a neskušených. Generál Pavel je jen figurka, která přesně tohle ve svém mládí žila, prožila a byla v tom jako v pelíšku. Z vládních stran i vládě loajálních médií se ozvala velká pochvala. Řekl to jasně, srozumitelně, nebál se, byl kultivovaný, jsme hrdí, tak hrdí. Přitom generál Pavel jen hodil do translátoru projev progresivních levičáků z Unie nebo z USA. Popřel vše národní, vyzdvihl to globální – Rozvědčík Pavel na hradě je pro Českou republiku doslova neštěstí. Je pro Českou republiku jako mlok z Čapkova románu Válka s mloky. Halo, halo, halo. Chief Salamander speaking. Halo, Chief Salamander speaking. Stop all broadcasting, human. Stop your broadcasting. Halo, Chief Salamander speaking. Je tady smutno, neveselo. A je tu druhý avizovaný komentář, tentokrát je autorem Jindřich Kulhavý. Novoroční projev Petra Koláře. První závažnou mediální událostí spojenou se začátkem roku 2024 se stal projev prezidenta republiky k národu. Jestliže minulé roční období zhodnotil už premiér Fiala, přičemž ho místo celého národa sledovalo jen pár stovek tisíc odvážných občanů, z nich část byla dopředu připravena na prázdná gesta, lži, manipulace, omílané fráze a signály rozesílané do všech stran a jejich představa došla k naplnění, pak ani v hlavy státu nebyl ničím překvapivým. Chcete-li slyšet projev skutečnost státníka, musíte naladit ruskou či maďarskou televizi, tedy Putina a Orbána, případně na YouTube najít nějaký záznam Donalda Trumpa. Za autora projevu předneseného Petrem Pavlem je všeobecně považován hradní tým vedený Petrem Kolářem. Ten pravděpodobně některý z předešlých večerů zasednul k počítači po boku své partnerky Světlany Vitovské, možná v obráceném gardu, a sesmolili spolu text později přenesený na čtecí zařízení tak, aby ho člověk schopný formulovat poskládaná písmenka mohl předvést informací potřebnému národu. Ono připravit prev tak, aby i zkůst generála Pavla zněl jako slova velkého a zkušeného politika není snadné, Navíc v době, kdy se vládě daří republiku spíše rozebrat a připravit ji na přerod v jeden nepodstatných evropských okresů v zamýšleném eurounijním státu a pozitivních úspěchů není mnoho, no spíše neexistují destrukce i toho smutného zbytku, co tu zůstal po 35 letém rozkladu společnosti a mediálně zvětšované hysterii z čehokoliv, co lze nazvat komunistickým či socialistickým, nedej bože ruským, je přímo strašidelná. I tehdejší rebelové a nejzásadnější odpůrci socialistického zřízení a komunistického vedení už připouští, že Štrougal – Toman i s Čubou byli mnohem lepší hospodáři a menšími ideologi než současná vláda. A nejen ta, protože na rozkladu státu a ukončení jakýchkoliv ambicí stát se významnou evropskou zemí se podepsala i absolutní většina předchůdců Petra Fialy. No a z těch hrad obývajících před Petrem Pavlem udělal největší škody sám Václav Havel. Oba prošli školením, jak Českou republiku připravit na předání jiným lidem. Přes vše očekávané projev eurohujera Petra Koláře, omlouváme se, prezidenta Petra Pavla, přesto nakonec překvapil. A to s veřepou snahou vysvětlit národu, že s českou korunou už to dál nepůjde, protože nutně potřebujeme euro. Nadšeněji by to ve svých vtipných skečích neřekli ani Pekarová Adamová či Pirátka Richterová, přestože obě jsou mnoha lidmi vnímané především jen jako tupé představitelky stran bojujících o přežití. Což se ku podivu Pirátům daří? Utopky už to tak slavné není. Nicméně pěti koalice po vstupu do eurozóny nesmírně touží a o Petrovi Pavlovi potažmo páru kolář Vitovská, doplněných kolářem juniorem je známo, že mají vlajku EU snad i ve vlastním obývacím pokoji. Natolik jsou postiženi potřebou být s Bruselem v přímém a blízkém kontaktu. A jak jinak projevit budoucí nové vlasti věrnost, než zlikvidovat i to poslední české, co nám mimo češtiny zbylo, tedy českou měnu. Jestliže má Petr Pavel blízko k názorům Václava Havla, samozřejmě až nyní v dobách před nástupem Václava do prezidentského úřadu byl pro rozvědčíka a pozdějšího generála jen hlasem Ameriky glorifikovaným a komunisty na oko nenáviděným dizidentem, ovšem požívajícím značný výhod svého postavení, důležité figury na šachovnici, pak je to jasná ukázka dokonalého překabátění. Ta blízkost se navíc projevuje především v kladném vztahu k prorážení Benešových dekretů. Havel je sám ze zjištních důvodů obešel, spolu s ním nedávno zesnulý Karel Schwarzenberg. Nyní podobnou iniciativu vytváří hravní triumvirát Kolář Vitovská a Pavel. Neže by sami obhajovali nároky na nějaké hrady a zámky, tak podstatnými jejich předci nebyly – Ostatně stejně tak na tom byl kalousek, který prosadil za v uvozovkách pravděpodobnou úplatu z Vatikánu na mnoho let dopředu devastující Českou republiku církevní restituce. Kaldův táta také nebyl prelátem či kardinálem. Jenže kdyby Lichtenštejnové a pár dalších šlechtických rodů získali zpět majetek státem na základu Benešových dekretů po druhé světové válce zabavený, současným a dočasným pánům hradu by to jistě něco hodilo a v Čechách a Moravě by naším nezůstalo už vůbec nic. Likvidace české koruny je dlouhodobým vlhkým snem liberálů. Polvu v našem znaku, orlici se snaží nahradit jiným národním ptákem, je naše měna jedním z posledních symbolů zapomenuté národní hrdosti, prosperity a jistoty. Nejednou nám její existence pomohla ustát veletoče v eurozóně, která není schopna stmelit ani své stávající členy vyskrachující Řecko. Tlak na přechod ke společné měně zesílí i pozvolení Tuska za polského premiéra, jehož sen je stejný jako ten Kolářův a Pavlův. Samotný projev prezidenta tak není ničím jiným, než touto propagací eurožitolezectví nepřekvapil. Kdo však čeká něco jiného, je stále naivním občanem. Těch zbývajících pár tleskačů patří evidentně spíše k bruselsko-ukrajinsko-strakovské mafii či k jejím sluhům. Přiznejme si však, že od Petra Pavla nic jiného ani přijít nemohlo. Úvodem tohoto bloku věnovanému novoročnímu projevu jsem říkal, že jde o komentáře. Ovšem ten třetí, který nyní uslyšíte, je spíš zkrátká zpráva s glosou, která naváže na předchozí komentář. Tak tedy. Seznam zprávy napsali. Prezident nabudil fanoušky eura ve vládě, chtějí spojit síly proti ODS. Po prezidentovi a jeho proslovu se musí během ledna k euru postavit i fialová vláda. Malé strany jsou pro přijetí společné měny a hlasů mají dost. Kompromisem pak může být nezávazná příprava na ERM2. Malé koaliční strany, které dlouhodobě fandí euru, dostali na nový rok do rukou novou kartu. Za zavedení eura se nečekaně jasně postavil prezident Petr Pavel a příznivci hlubší integrace chtějí jeho slov co nejdřív využít. Ano, ano. Jen jsem si potvrdil, že současný prezident tím, že nechce korunu, pracuje ve prospěch cizích mocností nikoli této země, protože pohlédneme-li do historie, tak každý král bojoval za to, mít svůj portrét na minci své země. Jedině králům cizákům to nevadilo. Blížíme se ke konci dnešního monitoru. Pořád jsme ještě v prvním týdnu nového roku, tak proč si nepřipít? Třeba Becherovkou. Před Vánocem jsem si přečetl, že polský nápojářský gigant, polská skupina Maspex, kupuje od francouzské společnosti Pernod Ricard českou likérku Jan Becher, Karlovarská Becherovka. Firmy o tom informovali v tiskových zprávách, ovšem výše transakce neuvedly. Smlouvu o prodeji firmy již podepsali. Dokončení obchodu se očekává do konce června 2024. Jen pro připomenutí. Firma Jan Becher, Karlovarská Becherovka, je společností s více než 200 letou tradicí. Byla založena v roce 1807 rodinou Becherů, tehdy jako rodinný podnik. Becherovka byla v roce 1922 zaregistrovaná jako ochranná známka. Status akciové společnosti má od roku 1994. V roce 2001 byl dokončen proces privatizace a společnost přešla do vlastnictví francouzské skupiny Pernod Ricard, která je druhým největším výrobcem alkoholických nápojů na světě. Co dodat? Škodovka je německá, Prazdroj japonský, Becherovka polská a Kofola řecká. Všechno už se prodalo cizákům za Bůh za dluhy, aspoň něco nám zůstalo. Jen nám mohli páni redaktoři připomenout slavnou privatizaci Becherovky. Mladí by si rozšířili obzory a starším oprášili paměť, což by bylo vždy a za jakýchkoliv okolností víc než záslužné. Na druhou stranu jsem šťastný, že se český stát pod spoluvedením knížete Kárla tak ochotně vzdal firmy, která mu tehdy přinášela 200 milionů ročně, či kolik to bylo, aby tak podpořil kapitalistické podnikání krizemi tak těžce zkoušených podnikatelů. Jsme dokonalí. Ukažte mi někde ve světě druhý národ, jehož příslušníci by si sami ukradli státní poklad, prodali svou vodu svoji levně vyrobenou elektřinu a pak ji draze kupovali od překupníků, rozprodali za hubičku firmy, které je mohly živit, banky přenechali cizincům a na pole, která jim měla dávat potraviny, si nechali nastavět plechové skladištní boudy a přitom ještě vytvořili bilionové dluhy. Tak si na to české štěstí připíjme do nového roku polskou vecherovkou. Ale možná jsem nic nepochopil, a umřu v tupé nevědomosti, ovšem šťasten. To by mohlo být pro dnešek vše, ale vzhledem k tomu, že nám zbylo ještě něco málo času, tak tu mám pro vás tři, protože v novém roce do třetice všeho dobrého krátké citáty. Seneca řekl, každý nový začátek pochází z konce nějakého jiného začátku. Dále je tu americký spisovatel Mark Twain. Neodpoutávej se nikdy od svých snů. Když zmizí, budeš dál existovat, ale přestaneš žít. No a nakonec, jako bonus pro vstup do Nového roku, budu citovat neznámého autora: Když nevyjde plán A, nezapomeň, že máš ještě dalších 41 písmen. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou.